Takže hello lidi, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát opět a pro změnu s baťákem, jelikož nehraju skoro žádný jiný tank poslední dobou, až na to nový AMX s tím občas prostřídám. Tak tu máme další bitvu s ním, další coolerovoucí bitvu, další spojilnou vyhranou bitvu a jednu z nemála bitev, kdy mi na baťákovi dojdou náboje, ale to uvidíte až na konci a ta výhra bude docela dost překvapivá, nebo aspoň byla pro mě. Jenom něco málo k taktice, když už jsme na téhle mapě takhle pěkně s beťákem. Já na ten kopec poslední dobou jezdím strašně nerad. Když jedu z druhé strany, jak si najíždím sem za ten shooter do toho křoví, tím vlastně svítíte, vidíte tady ty heaviny, můžete je krásně střílet, když jste trpěliví. Můžete vystřelit, zajet, vystřelit, zajet, vystřelit, zajet. Dokážete si tam docela neskutečně nastřílet. Dost je rozbouchat a pak můžete přemýšlet dál. Ale teď jsme z tady té strany, takže já jsem na ten kopec vyjel, spolíhal jsem na to, že houska na mě nebude moc. No tady to byla prodaná střela, to kdybych to asi trefil, nic to nezahlasil, ale kdybych to trefil, tak bych asi dingnul. Tady tuším ještě jednou vystřelím na ten přední plát. No a je vidět, že jako pod tímhle úhlem nemám šanci. Ale já se dám hodně velkýho bacha, protože vím, že to VZ to naše bylo smahnuto někde odsaď tou waflí, takže jsem tam se nechtěl vůbec ukazovat, tak jsem radši zajel, chtěl jsem nechat tu 54 s tím baťákem, ať si pro nás přijedou, protože s tím supportem, co měli z báze a s houskou, tam nechci vystavovat nějak dlouho. Takže si sem zajíždím a v klidu nabíjím. Ještě k té taktice, jakmile vlastně z druhé strany najedete za ten shooter, nastříte tohle a pak se můžete rozhodnout, můžete pokračovat dál, pokud mají tady nějaký metka zaklíněný nebo něco takového, tak najíždíte na tyhle metka tím, že se posunete sem do hooldownu, vystříte. Teď pokračujeme teda z téhle strany, já tady přes auto v klídku smahnu tu 54 a toho beťáka, nebo nezabiju ho, ale dám mu 2 rány výměnou za jednu, což je docela dobrý trade, 1 kill a 2 rány do beťáka s tím, že jsem schytal jenom jednu. No, takže si klasicky zase najedu sem do téhle pozice. Nic zajímavého, nabiju si, nebudu se vystavovat někde nahoře, kdyby náhodou Artina střílela někde po té padémce, netrefila se a trefila mě. Nebyl bych rád, ale teď nějak jsem si uvědomil, že to je tady prázdný a že se můžu přesunout do další strategické pozice, která je tady za tou skálou, protože jste tam arty safe a nemůžou na vás ze spoda hlavně, takže úplně ideální. No tady se nám spotla konečně ta waflička pěkně, tady nevím kam to letělo, teda vypadalo to jako, že to letí do toho štítu děla, ale nevletělo. Zapálil jsem ho a vypnul jsem ho pěkně, nádhera, takže naše největší hrozba, která nás tam mohla otravovat, strašně je mrtvá. Což mi hrozně pomohlo v tom dalším rozhodování. Tady jsem se spotnul, ale to je mi úplně jedno, v klidu opět další klidný místečko, přebiju si 54 jednička, naštěstí střílela po pade, MC netrefila mě. I když ono, to bude skoro jedno, protože uvidíte, jak neskutečně nakoupím kvůli svý blbosti a zdá se mi, že kvůli nějakému menšímu bugu nebo lagu, protože za chvíli uvidíte, co se mi stane, taková nemilá situace. Tady už kašlu na to, co se děje na druhé straně, vím, že ta 54 jednička se jen tak nespotne a přednější jsou teď ty IS-7. No tady si vyjíždím, vyjel jsem brzo, měl jsem si vyjet později malinko, až budu úplně nabitej, protože jsem tam chvíli musel čumákovat. No a tady první ding, bohužel, tady si nechám dát a dělo potrolo, hlavně mi to vyplo věž a já jsem se opravil a chvíli to laglo, takže já jsem nemohl hejbat věží, tím pádem jsem nemohl dát tu poslední ránu do IS-7. Takže jsem neskutečně nakoupil, mám necelých 400 HPček a IS-7 přežila, takže to se mi moc nevyplatilo, to byla jedna taková větší chybka, jak z mojí strany, tak ze strany hry, měl jsem si počkat. Tady píšu něco o Ghost Shellu, to je jenom už schýza nějaká, žádnej tam nebyl, když jsem koukal na záznam, tak nic takového neproběhlo, takže to byla jenom moje nějaká už vyukana z toho a byl jsem takový vytočený z toho, co se mi tady stalo, ten lag, takže jsem si to napsal prostě, ale úplně zbytečně, přitom nic takového se podle mě, co jsem koukal na záznam, nestalo.
No a oni se stáhli, takže nic pro mě, já jsem tam nemohl vyjet, jako to už bych byl moc na ráně i těm ostatním. Tady se mi teda neskutečně rozhoupal tank. Zkusil jsem jeden blind shot, schválně uvidíme ve výsledkové listině. Já si nepamatuju, kolik měl HPček předtím a nechce se mi to přetáčet. Tady dostane jeden, druhý, ne, tak jsem netrefil ten blind shot. No a bohužel tady to taky bude škoda na konci té bitvy. Můžu říct, že ta 54 jednička bude jeden z přeživších, který bude moc rozhodnout tu bitvu a bohužel jsem mu neukrojil dostatečně HPček na to, aby ho někdo potom smahnul. Ale naštěstí to tu bitvu nerozhodne. No tady já mám krásně jak na talíři to FVčko. Není co řešit, je to nebezpečný target. Kašlu na to, že nám nějaký VZ to může vypnout housku, já v tom FVčku vidím daleko vyšší hrozbu a když ho mám takhle na talíři, tak proč bych si do něj nevystřelil. Tady si teda vystřelím do 44 jednu a tady už to FVčko vyjelo z toho zákrytu, takže mu tam posílám jednu, druhou a třetího vypnu, tuším. O, pěkně. To se mi moc často nestává, zdá se mi, že to letělo do věže. No tady teda jsem ho nesmahnul já, bohužel to 49, ale 54 je jednička, byl by to pěkný blind shotík, ale bohužel se nepovedlo. No a tady vidíte naše 13, ta celou bitvu nedělá nic a 7.5 taky nedělá nic. Ta sedí jenom na bázi a ta 13 sedí v jednom křoví celou dobu a nejsem si jistý, jestli tam vůbec něco nastřelil nebo něco takového. Takže já si v klidu jedu pro to VZ, to jdu ho vypnout. Už mě tam štvalo, tak jsem si řekl, že je čas ho utnout. Ale on jede směrem ke mně a tady bohužel vyplejtvám jednu střelou mým blbým aimem. Ta jsem zamířil vysoko, no. On naštěstí teda tady netrefí jednu. A já už si ho v klídečku úplně vypnu. Dalších 1150 HP. Skoro 6000 damage nastříleno teďka. No jenže co se nestane, nebo co se nestalo, Beťák, jelikož má 30 nábojů, tak mi zbyly poslední 3. A já ještě to napíšu do global chatu, nebo do chatu pro oba týmy, takže jsem trotl, ale já si myslím, že stejně z toho nikdo nepřijímá. A nemuseli vidět, že to jsou celkový mý náboje a tak dále. No to je jedno, to nebudu rozebírat teďka. Tak říkám si 3 poslední náboje, co s nima, no tak chci je trefit samozřejmě všechny a prostřelit, takže jsem si jel na jistotku. Bohužel ta 54 jednička umře, nestihnu to na čas, tak se přesunu do pozice, kde si tu 7.5 spotnu, což je to křoví tady vpravo, teďka. A počkám si, až mi přijede, nebudu to hrotit nějak, že bych zkoušel nějaký tričky do blindu, prostě i uvidíte za chvíli, že fakt na jistotu chci propenetrovat 3 střely. No, první na bok, tady mi zhasne, tak to prostě ne to, což normálně bych vystřelil, druhá na bok, všechno pěkný roli, třetí na bok, no tady trošku lehká na damage, ale padly mi docela pěkný roli na ní, takže si nemůžu stěžovat. 7200 damage a nemám náboje, tak to říkám týmu, jakože že já končím, že už jsem bez nábojů a teď co dál, že jo. Tak já jsem si řekl 9-12, je to prohraný, já bez nábojů, 7.5 vykempená, plná sice, ale ten jako nic nezmůže proti Praseti a E-Killu a Lorce. Tak co, tak se projedu, udělám si procházku, projedu se na jejich cap pěkně. Tak jedu, bál jsem se teda tý 54 jedničky vpravo, aby mě nespotla nebo něco. On naštěstí tam asi neměl nic na dohled, nebo měl horší posádku, protože na tuhle vzdálenost mě nespotnu, i když mě tam možná překryli nějaký křoví. Ale přece jenom pro jistotu jsem si zajel tady za ten shooter, aby on na mě nemohl. No a teď už jsem si říkal, sakra, že by to mohlo vyjít, že bych na ten cap mohl dojet. Bál jsem se malinko, aby někdo z nich se nezačal vracet, ale to byla taková planá obava spíš, protože pochybuju, že E-Kilo nebo Prase by se začaly vracet, když já jsem střílel do E75 někde tady. Takže jsem si v klídku dojel k tomu capu. Spotnul jsem si houstičku a hrál jsem na ní, jak jsem strašně nabitej. Ona teda to vzala za svý a já jsem jako ho v tom nenechával, nezastavoval jsem a dělal jsem, že prostě ho chci vypnout. A on ujede, vezme do zaječích, takže
už o něm neuslyšíme do konce bitvy. Já jsem se hrozně bál, že mě smahne, že na mě přijede samozřejmě a vypne mě, což se mi stává klasicky. Ale vidíte, že E75 se podařilo vypnout lorku, takže já jsem věděl, že odsaď už se mi nic nevrátí, protože jsem fakt pochyboval o tom, že tyhle ty dva by stály celou dobu tady nebo někde tady, kde by se ještě možná stihly vrátit. Takže jsem si říkal, že by to mohla být výhra. A naše 13 se naštěstí konečně dala do pohybu. A já jsem doufal, že tu 54 jedničku dokáže vypnout, když je na 2 rány pro něj. Ta E75 aspoň, když už nic jiného na té bázi, udělala dobrou práci v tom, že vypla tu lorku, která mě mohla potenciálně ohrozit. No a ta 54 jednička se nějak ani nekouká jakoby směrem sem a 1390 ji vypíná, tak já jsem teď tý 1390 napsal, ať zkusí vypnout tu housku, ať nemůže přijet a nesmahne nás, ale ona stejně, ta byla někde tady dole, takže by to asi za těch 30 sekund ani nestihla vyjet, na to jsem vystřelit za tím bunkrem, jsem byl docela safe. No a 13 se blíží, 23 sekund do konce kepu, já jsem se byl už docela dost jistý, že to teď vyhrajeme. 13 přijíždí, 17, 16, 15. Teď to ještě o něco zkrátí, oni z C2 najeli do kepu, ale je to pozdě. 2, 1, konec. Sladká to výhra, i bez nábojů se mi podařilo tu bitvu vyhrát, protože pochybuju, že bez téhle mojí iniciace by došlo k něčemu takovému, k tomu, že by ta 13 sem dojela. Tak se podíváme na nějaký staty po bitvě. Vidíte 7980 damage, skoro 8, nastřílená, 727 nasvíceno. Nic moc, je to samozřejmě tím, že jsem to hodně odsnipil z toho kopce. Můj jeden z mála mých útočníků, protože tady to moc nešlo jinak, velká ráže, odpalovač, nějaký blbosti, M-ko za to pěkný, za 1181 expu. A tak, další se podíváme na tým. No, tady vidíte ta 13. Ta 13 dala dokonce jenom za celou bitvu jedinou damage do té 54 jedničky, takže jsem fakt rád, že se rozhodl vyjet v tu správnou chvíli a že byl schopnej ho vypnout. Jinak ta hra mohla být prohraná, protože ta 54 1 by si pro mě 100% dojela. 7-5 co kempila, no, nic moc, hlavně, že tam dal ten důležitý kill na tu lorku. Takže vidíte, že není radno někdy nadávat i na tyhle basecampery, můžou vám tu bitvu vyhrát, protože buď by ta lorka dojela k nám na bázi, kepla by to a stihli by to kepnout, anebo by se vrátila a zabila by mě, protože jsem neměl náboje. Vidíte, že jejich IS-7 taky měla brutální bitvu 6000 damage, ale bohužel mu to moc nepomohlo a prohráli. Tady ještě poslední. Vidíte 30 výstřelů, 21 zásahů, 20 probití, to je strašně neskutečný číslo. 4700 z toho teda od Kempenu, nebo 4.8 skoro, ale myslím si, že jsem se docela dost přičinil na té výhře našeho týmu. Tak jo, vám děkuju, pokud jste to dokoukali až sem, mějte se krásně a čau.